i chodec pouštěl. Ne. Jeden přes známko. To je prdel. To je dobře. Jo, by se tam vešli. Jo, automaty, bukane. Já li to. Ucpem celou trutnovskou dopravu. Ještě dostaneme pokutu. Nevím, jestli to nahlašovali. Proč? Tak projíždějí normálně, no. Tak. Zrovna asi hodně, no. A já to natáčím a všechno je slyšet? Jo, co? Ivi, to je pro tebe. Jsou jen takový doplňky. Je na to vědět.